to, co věřím, že mi tak Pán dal na srdce dneska pro vás, tak chtěl jsem říct, že při chválách jsem tak prožíval takovou věc jednu, tak někdy z počátku, asi to bylo pro někoho, kdo je tady, chtěl jsem říct, že pokud máš pocit, že jsi v církvi jako pust, ne pustý, ale takový osamocený ostrov, v tom jako kdyby širém moři, tak jenom to, že Bůh chce to změnit. Že má pro tebe připravené lidi, které k tobě přivede, nebo tebe přivede k ním, a kteří jakože se spojíte dohromady, abyste mohli stát spolu. Tak to jsem s tím tak trošku jsem si říkal, jestli říct, neříct, tak jsem to využil, tuhle příležitost. Tak, jak se máte tady ve Valmezu? Podle reakcí nic moc. Já vlastně na začátek vám chci říct, že mám takové období teďkom za sebou několik měsíců, kdy že Bůh jednal v určitých věcech tak nějak vždycky nad moje očekávání. A týkalo se to věcí třeba mojí služby, různých akcí, které jsem organizoval, a zpočátku jsem měl prostě takovou představu nebo takové očekávání, jako že to vypadalo prostě ještě krátce před tou akcí prostě hrozně špatně. A potom jako Bůh se to tak neskutečně postaral, že opravdu jsem mohl říct jenom chvála tobě Bože. Že to bylo opravdu nad očekávání. A chtěl jsem vás tím pozbudit, že Bůh je věrný. Že ať je tvůj život jako prožíváš třeba teď momentálně, jako rozkvetlou zahradu. A je ti tam strašně dobře a je všechno super, Bůh je s tebou. Ať svůj život v tuhle chvíli prožíváš jako třeba poušť, kdy nevidíš, neslyšíš, možná nevidíš, co je vůbec před tebou, nevidíš, možná vidíš ten první, ten jeden krok a druhý už ne, možná jsi nejistý v tom prvním kroku, tak chci tě ujistit, že Bůh je s tebou, že on se nemění, že tak to, co je napsáno, že on je stejný včera, dnes i na věky, tak to platí. Ať si v jakékoliv situaci to platí. Já bych začal to dnešní slovo jedním veršem, který je v 1. Mojžíšově v 50. kapitole, je to 24. verš, tam se píše. Potom Josef řekl svým bratrům, já umírám, ale Bůh vás jistě navštíví a vyvede vás odsud do země, kterou přísežně zaslíbil Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi. A já když jsem to četl teď nedávno, tak se mě to hrozně moc dotklo v tom, že jsem si uvědomil, že vlastně Josef, když tohle to vyznával, tak byl v podstatě, jak bych to tak, já jsem to tak nazval pro sebe, tak v půli cesty. Jo? Znáte ten příběh, nebudu ho dlouze vysvětlovat, ale zradili ho bratři, prodali ho do otroctví, on byl ve vězení a ta situace vypadala hrozně špatně a on vlastně potom Bůh ho vysvobodil, vedl ho různým způsobem, až se stal druhým nejmocnějším tím vlastně po faraonovi v Egyptě a měl velké postavení a díky tomu mohl vlastně zachránit svoji rodinu v době hladomoru. A Josef tady v tomhle verši vyznává vlastně, on vidí ještě dál než kam došel s Bohem. On říká, Bůh vás jistě navštíví a vyvede vás z téhle země. To bylo něco, co on viděl, že ten národ prostě bude tím národem, tak jak to Bůh zaslíbil tomu Abrahamovi, že z něho udělal obrovský národ. Už na té půlce té cesty viděl dopředu. A my už vidíme, jak to dopadlo, že? My už vidíme to, že se to naplnilo. Že v nějaký boží čas Bůh jednal, vyvedl je a stalo se to. A chci říct, že Bůh je věrný, že Bůh, když dává nám nějaká zaslíbení, nějaké sliby, tak on to splní. Pokud jsou to věci, které jsou od něho, on zatím stojí. A já bych chtěl vytáhnout z Bible dneska jedno takové boží zaslíbení, které je v Lukáši v 11. kapitole a je to 9. až 13. verš. A jsou to obrovsky známé slova, nebude to určitě pro vás nic nového. A tak vám pravím, proste a bude vám dáno. Hledejte a naleznete,
klučte a bude vám otevřeno. Neboť každý, kdo prosí, dostává, a kdo hledá, nalézá, a kdo tluče, tomu bude otevřeno. Což je mezi vámi otec, který by dal svému synu hada, když ho prosí o rybu? Nebo by mu dal štíra, když ho poprosí o vejce? Jestliže tedy vy, ač jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše váš otec z nebe dá Ducha Svatého těm, kdo ho prosí? Je to Boží zaslíbení a Bůh se nezměnil. Já věřím, že za tímhle stojí. A já chci mluvit o tom dneska, chci mluvit o Duchu Svatém a chci mluvit o horlivosti. O horlivém hledání. O horlivém usilování. O Ducha Svatého. O horlivém usilování o duchovní dary. Ježíš sám řekl, říkám vám však pravdu, prospěje vám, abych odešel, když neodejdu, přímluvce k vám nepřijde, odejdu-li, pošlu ho k vám. Jinými slovy, je pro vás klíčové a prospěšné, když já odejdu a pošlu vám toho přímluvce. O kom to mluví, já věřím, že víte, že, nebo je to pro vás jasné. Ale nicméně to zmíním. Mluví o Duchu Svatém, pro kterého je v Božím slově, vlastně v řečtině, použito slovo parakletos. A když jsem se díval, co to slovo vlastně znamená, tak ono má mnoho různých významů, nebo dá se použít prostě mnoho těch významů toho slova. A já vám je přečtu, ty významy. A já si myslím, že když to uslyšíme, co to všechno znamená, tak zjistíme, že ten Duch Svatý je hodně klíčová osoba a je hodně důležitý pro to, abychom se o něho zajímali. Takže slovo parakletos by se dalo překládat jako přímluvce. To už jsme četli v tom verši. V jiném významu to může být taky utěšitel. Ten, který nás potěšuje, když je nám špatně. V jiném významu povzbuzovatel. Zbytečná otázka je, jestli tady někdo potřebuje povzbudit. Já myslím, že všichni potřebujeme povzbuzovat. Duch Svatý je povzbuzovatel. Další význam toho slova je rádce. Pomocník. Dokonce obhájce, nebo taky advokát. Zastánce, přítel. Já si myslím, že když tohle čteme, tak aspoň ve mně to vzbuzuje, jo, to je někdo, s kým, koho chci poznat. To je někdo, koho chci poznávat, koho chci hledat, protože jestli tohle všechno dělá, tak prostě s ním chci mít vztah. A důležité je si uvědomit, že vlastně Ježíš říká, že přijde někdo a nepřijde něco. Protože my někdy, nebo křesťané někdy, mají představy o Duchu Svatém, že to je nějaká ta síla, která to všechno dělá. Že to je nějaká ta energie, nebo možná používáme slova jako zdroj a takhle, ale nedíváme se na něho jako na osobu, jako na někoho, ale může se to stát, že se v nás tak nějak přemění a vnímáme ho jako něco. Ten projev Ducha Svatého, to je vlastně ten Duch Svatý. Ne, to není Duch Svatý, to je něco, co dělá, ale dělá to on jako osoba. A já si myslím, že toto je důležité na začátku si uvědomit a připomínat. On je někdo. On je někdo, komu já se můžu vydat. On je někdo, s kým můžu komunikovat. On je někdo, koho můžu následovat. On je někdo, ke komu se můžu modlit, koho můžu uctívat. On je Bůh. A jestliže Ježíš řekl to, co řekl, bude to lepší, když on přijde, tak je to důležitá zpráva pro nás. A já jsem si tady tak dovolil jenom napsat pár takových příkladů, když jsem o tom přemýšlel, jak to možná přiblížit. Pro ty, kdo mě neznáte, víte, že pracuju s dětma hodně
A já někdy hledám takové ty názorné příklady, jak to těm dětem ty věci přiblíží, do kterých mluvím. No. A já jsem si tak jenom tak přemýšlel a říkal jsem si, co by byla církev bez Ducha Svatého? A napadlo mě. Jako, je to něco jako včelaři bez včel. Nebo ministerstvo financí bez peněz. Nebo já nevím, mražák bez ledu, jo? Nebo něco takového. Jo? Vlastně to podstatné, ten podstatný by nám chyběl. Ten, o kterém Ježíš řekl, že je důležitý, ten by nám chyběl. Z těch veršů, které jsem, nebo z toho verše, které jsem četl, tak to tak vypadá, že Ježíš vlastně řekl, kdo prosí, tomu Bůh dá Ducha Svatého. Takže Duch Svatý byl poslaný, ale není to úplně, on nejedná automaticky. Ale podle těch veršů, které čteme v Biblii, které nás vybízí k hledání, tak to vypadá, že přichází tam, kde je vítaný. Přichází tam, kde je zvaný. Přichází tam, kde je po něm hlad a touha a žízeň. A myslím si, že výzvou pro nás je ten známý verš 1. Korinským 14.1. Dažte se lásky a usilujte o duchovní dary, nejvíce o dar prorocké řeči. Když se zase podíváme, když jsme se podívali do jiných překladů, tady ten překlad to říká tak jemně. Usilujte, jasně. Ale jiné překlady používají slovo horlete po duchovních darech, anebo dokonce jdou ještě kousíček dál a říkají, to mám napsané, horlivě žádejte o duchovní dary. Takže když pro něco jsme vyzýváni, abychom pro něco horlili, tak mám za to, že to není o tom, že budeme sedět a čekat, až to na nás spadne. Ale že prostě zatím půjdeme a budeme opravdu o to usilovat. A já bych vám chtěl říct příklad takový z našeho domácího života. My jsme domů před nějakým rokem dostali kocoura. Normálně prostě kocoura, britskou kočku. To je jiný příběh, jak se k nám dostal, to nebudu úplně vyprávět, ale nicméně, on je strašně hodný, ten kocour. Má takovou dobrou povahu. Ale naučil se potvora jedna takové věci, jo? Že je zvyklý, že dostává dvakrát denně žrádlo, ráno a večer. A když on si tak jako posunuje tu hodinu, jako kdyby ráno pořád jako níž a níž, takže někdy už tak mezi půl šestou, půl sedmou začíná dělat takové věci, jako, že prostě ležíme v posteli a teď on tak jako tak bloumá tím pokojem a nazdrál čas, že, tak si tam tak sedne a začne tak jako mňau. Jako nejdřív tak jemně, jo, jako. Pak to začne stupňovat, pak se třeba případně ještě přiblíží, jako k té posteli blíž. Potom další takový stupeň tady toho jeho dožadování je, že když náhodou třeba máme někdo z podpeřiny vystrčenou trošku nohu, tak on tak přijde k tomu a ty tak jako ťapkou takhle jako zatne, jo? Ne úplně ty drápky úplně naplno, ale jako když spíte, nebo jste v polospánku, tak je to takové celkem, že někdy vyskočíte a teď jako co se děje, že? Zjistíte, no. A když ani na to nereagujeme, protože už ho známe, tak má jeho vrcholem toho dožadování je, že přes gauč si vyskočí na parapet, my tam zatahujeme žaluzie a prostě on si takhle sedne k těm žaluzím a tak začne jako brnk, tak brnk, brnk a tohle začne pořád dělat, jo? A teď je právě jakože na nás, jestli tomu podlehneme a zvítězíme my, anebo zvítězí ten kocour, jo? To záleží podle toho, jak dlouho mu to vydrží. Už jsme se naučili, že někdy, když jako vydržíme a překonáme to, tak on potom nakonec taky jako odpadne a už to nedělá. Ale jako tenhle repertoár prostě se naučil dělat a prostě dožaduje se toho svého jídla, jo, toho svého masíčka. A tak chtěl jsem to říct jako takový názorný příklad toho, že ten kocour se vůbec nerozpakuje tyhle ty věci dělat. Vůbec nemá žádný stud a žádný ohled na nás, a prostě jde nekompromisně za svým cílem.
A takže moje výzva dneska je, buďme jako náš kocour, který se jmenuje Čiko. Buďme jako kocour. Dožadujme se, horleme, žádejme. Chtěl jsem říct, že máme jako církev úžasné, úžasné dědictví z minulosti. A my jsme letniční církev. V historii nebylo běžné, ještě před třeba 200-300 lety, nebylo běžné, že by v církvi se mluvilo, vyučovalo o Duchu Svatém. Že by lidi byli pozbuzováni k tomu, aby horlivě žádali o duchovní dary. A sami to znáte, i dneska jsou prostředí, kde vlastně o Duchu Svatém se tak jako mluví, ale nemluví, že? A máme úžasnou výsadu, že o těchto věcech můžeme mluvit, můžeme se k ním pozbuzovat a můžeme navazovat vlastně na tady to dědictví těch, když to řeknu takhle tak vznosně, těch našich otců, kteří vlastně tehdy to objevili, jakože, že to prostě je v Biblii a že to je dostupné i pro dnešní dobu. Ale i u nás můžou být různé překážky a různé věci, které nám brání. Jít za Duchem Svatým, horlivě žádat, horlivě usilovat. Já zmíním jenom některé věci. Někdy se můžeme dostat do toho přemýšlení, že duchovní dary jsou jenom pro některé. Když si tam dám závorku pro ty vyvolené, pro ty duchovní, pro ty, kteří jsou na té cestě s Bohem už jako hodně daleko. A já chci říct, že chci dát vždycky na tady tenhle, na tuhle věc takovou odpověď z Božího slova. 1. Korinským 12.7. Každému je dán zvláštní projev ducha ke společnému prospěchu. Tady není nic o vyvolených. Tady není nic o speciálních jedincích. Tady není nic o speciálních lidech. Každému je dán zvláštní dar. Co pro to musíš udělat? Horlit, usilovat a žádat. Pokud to budeme dělat, tak já věřím, že Bůh je dobrý otec. On nám to řekl. Dává nám Ducha Svatého, když ho o to prosíme. Další lež, do které se můžeme dostat, je nejsem dost dobrý. V závorce nejsem dost svatý. Zklamal jsem, zhřešil jsem, nebo podobné věci. Moje odpověď je, přečtěte si 1. list Korinským. Když si ho budete číst pozorně, tak zjistíte, že apoštol Pavel tam mluví, je tam nejkrásnější kapitola o lásce, 13. kapitola. Je tam vysvětleno o duchovních darech několik kapitol. Ale když si přečtete začátek, on je napomíná ty korinské a říká, u vás se rozbujel hřích, u vás je rozdělení. Ty říkáš, že patříš tomu, ty říkáš, že tomu. Nasledujete lidi, nasledujete člověka. Rozbujela se u vás nemravnost, je tam napsané dokonce taková, která není ani ve světě. Případ, kdy někdo spal s, myslím si, že teď nevím, jako příbuznou s ženou svého otce, jo? Dokonce se tam vyskytovali v tom sboru lidi, kteří popírali vzkříšení Ježíše Krista. A takovýmto lidem on píše, samozřejmě, on je napomíná a říká, tohle nedělejte. Ale zápětí jim říká, usilujte o duchovní dary. To, že jsi zklamal, to, že nejsi dokonalý, nejsi dost dobrý, to nejsme nikdo. A já věřím, že to není překážka pro Ducha Svatého. Samozřejmě není to o tom, jako abychom se libovali ve hříchu, o tom nemluvím. Ale chci mluvit proti té lži, že nejsem dost dobrý. Nejsem dost svatý, aby si mě Bůh mohl použít. Proti tomu teď mluvím. Další věc, kterou chci zmínit a kterou chci, věřím, tak trošku ukázat a postavit do souladu, je to, že já jsem se setkal několikrát s různýma lidma, kteří říkali, a já prostě duchovní dary a Ducha Svatého jako neřeším, já přece mám lásku. Na základě 13. kapitoly Korinským, kde se píše,
kdybych mluvil jazyky lidskými, andělskými, nic nejsem, kdybych měl proroctví, všechno poznání světa, tak nejsem nic, když bych neměl lásku. To je pravda. A někdy stavíme ty věci, podle mě hloupě, proti sobě. Když někdo řekne, já prostě mám tu lásku a tady o Ducha Svatého prostě to už nepotřebuju, protože jdu tou vyšší cestou. A já věřím, že apoštol Pavel, když to psal, tak myslel, že všechno, co se děje v našem životě a každá služba, všechno, co děláme, tak musí být postavené na základě lásky. Když budeme mít duchovní dary a sloužit prostě sebe víc a v sebe větší moci, ale bude to bez lásky, tak je to prázdné, tak jak on to píše. Ale on píše potom ve 14. kapitole v prvním verši, tam je napsáno, držte se lásky a usilujte o duchovní dary, horlivě žádejte o duchovní dary. On tam mluví obě dvě ty věci a já věřím, že my potřebujeme tohle jako spojovat. Nedívat se tak, že nerozdělovat to, ale spojovat. Já jsem si to tak sám dovolil, nebo dovolím si to zobrazit, stojíme na dvou nohách. Jedna noha je láska, boží láska, a druhá noha je boží moc. Když budeme jednostranní, tak budeme vždycky kulhat. Když se budeme zaměřovat jenom na lásku a nebudeme hledat boží moc, je to fajn, je to dobré, ale věřím, že Bůh má víc. Když budeme se zaměřovat jenom na duchovní dary, na boží moc, zase, a bude to bez té lásky, zase budeme kulhat. Potřebujeme mít obě ty věci. Potřebujeme budovat se v obou těch věcech zároveň a pozbuzovat. A já sám pro sebe si říkám, pokud miluju druhého člověka, tak já pro něho chci přece to nejlepší. Já mu chci přinést to nejlepší, prostě co dokážu dát, nebo když přemýšlím o dárku pro moji manželku Kristinku, tak přemýšlím o tom, či bych jim mohl nejlepším potěšit, co bych jim mohl dát. A když přemýšlím o lidech, jak jim můžu posloužit, jak jinak než boží moci? Dát to nejlepší od Boha, co on dává, abych se těch lidí mohl dotknout. Další věc, kterou myslím si, že máme často, je strach. Je to strach, kdy se bojíme, protože Duch Svatý jedná, jak chce. Protože to mnohdy nemáme úplně pevně ve svých rukách. Je to takové, není to svázané prostě do čtverečku nebo do krabičky, pevně ohraničené, ale je to o tom, že děláme chyby, že někdy blbě slyšíme, když nám Bůh mluví, někdy uděláme chybu a možná se toho bojíme. Možná se bojíme vykročit, udělat ten krok prostě do nových věcí ve víře. Může to být spousta různých důvodů. Jednoduché pozbuzení. Bible je celá plná pozbuzení, kdy Bůh říká nám všem, neboj se, já jsem s tebou. Neboj se, já jsem otec, který dává dobré věci. Když dávám Ducha Svatého, když dávám duchovní dary, já dávám dobré věci. Mám tu ještě pár věcí a když je člověk horlivý, tak chtěl jsem jenom říct, že já nemám představu o tom, o horlivém člověku, jako o takovém, já jsem to tak napsal do uvozovek, takový ten rozjásaný halelujak, jo, že za každým druhým slovem říká haleluja, amen, bratře, jo, znáte to. Pro mě, já z takový z podstaty nejsem, a já, pro mě horlivý člověk, já jsem se tak přemýšlel a říkal jsem si, je zaměřený prostě na cíl. Vytrvale jde za tím cílem. Ochotný ztratit svoje, aby našel to boží. Ochotný dát prostě svoje plány, svoje cíle, svoje tužby, aby nalezl to boží. Ochotný měnit věci. Horlivý pro mě znamená taky mít touhu, aby byl oslavený Bůh a ne já. A horlivý člověk má podle mě odvahu. Právě odvahu dělat ty kroky. Odvahu následovat, odvahu zkusit jít i do nejistoty. Zkusit jít úplně i do věcí, které nejsou úplně pevné a nejsou úplně prostě takové
jasné. Mnohdy. A o Bohu je napsané, že Bůh horlivě toužil nebo touží po nás, po lidech. Když o tom budeme přemýšlet, Bůh horlivě touží po nás, po lidech, co on udělal pro to, abychom my mohli být s ním? On šel do úplné krajnosti toho, že poslal Pana Ježíše Krista na kříž, aby trpěl, aby zemřel, aby nesl ty šílené rány na svém těle, abychom měli otevřenou cestu k němu. Bůh horlivě nás hledá, tak horlivě, že obětoval svého syna. A apoštol Pavel dává zase jiný příklad, dává příklad závodníků, kteří běží do cíle. Asi jsem nikdy neviděl závodníka, který by nastupoval na tu závodní dráhu a řekl, já běžím proto, abych byl poslední. Viděli jste někdy někoho takového? Většinou nastupují na tu závodní dráhu s tím, že chcou doběhnout do cíle, chcou vyhrát. A podřizují tomu věci. Trénujou, stravujou se nějak, mají disciplínu, nějakou životosprávu, aby měli, zvyšovali tu šanci do toho cíle doběhnout. A verš, který mám tak pro sebe tak nastavený, že to chci, aby bylo v mém životě, je z Jana 2.16 nebo Žalm 69.10. Horlivost pro tvůj dům mě strávila. Učeníci to používají vlastně v souvislosti s Pánem Ježíšem, když vyhnal ty kupce z toho chrámu. Oni říkají, jo, vzpomněli si, vždyť je psáno, horlivost pro tvůj dům mě strávila. A to je něco, co prostě chci, aby bylo v mém životě. A já věřím, že Bůh hledá nás jako horlivé následovníky. Jako horlivé lidi, kteří usilují o to získat to nejlepší Boží. Jenom když budeme přemýšlet o tom, jakou má náš sbor vizi. Jednoduše, vize sboru. Bůh chce zjevit svoji slávu bez omezení v tomhle regionu. Bůh chce jednat, nebo způsob, v jakým věříme, že to chce dělat, je skrze tři sloupy. Modlitba, chvála, proroctví. To jsou všecko věci, které samozřejmě můžeme udělat ze své vlastní síly, že jo? Samozřejmě, že nemůžeme. A věřím, že je na nás, abychom hledali ty cesty a ty způsoby, jak do tohoto vcházet, jak to on chce dělat, protože my to neuděláme sami. Duch svatý je v tom ta nejklíčovější osoba. On je tady s náma. Ježíš je v nebi. Duch svatý koná to svoje dílo tady na zemi mezi náma. Duch svatý usvědčuje z hříchu. Duch svatý naplňuje. Duch svatý dává dary. Duch svatý mluví. To dělá on. Takže moje výzva, povzbuzení je, zaměřme se na Ducha svatého, hledejme ho a horlivě žádejme. To je asi všechno, co jsem chtěl říct. Mám tady poznačené výzva s otazníkem, takže nechám to už asi na Pavlovi. Přesunu mikrofon dál, ale měl jsem na srdci ještě se modlit. V Biblii je napsáno, jestliže dnes uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte své srdce ve vzdoru. Pokud Bůh vám dneska mluvil skrze to, co se tady dělo, nebo skrze to slovo, tak někdy děláme chybu, že to necháme tak jako někde vyšumět, odplout a nic s tím neuděláme. A já bych možná dal tu výzvu. Máme ještě chvilku času, věřím. Jestli je tu někdo, koho se to dotklo, kdo prostě jednoduše chce vyznat, že prostě chce buď to se stát tím horlivým následovníkem, anebo
jít ještě dál v té horlivosti, tak se pojďme teď modlit. A možná to udělejme jednoduše. Kdo chcete, máte tu touhu v srdci, koho se vás něco z toho dotklo, tak si teď na místě, kde jste, tak si stoupněte před Bohem, ne před ostatníma lidma, ale před Bohem.